Dobrý večer, vážení diváci. Vítáme vás u zpravodajství TV Arnika. Dnešní večer z botanické zahrady vás provede Sara Kováčová a Aleš Petráš. A pojďme prosím k první zprávě, která se týká toxické recyklace. Evropa vyprodukuje ročně až 26 milionů tun plastových odpadů. Co bude? To bude, tak se kdy nudit, jděte mne nebo něco. A tak dál zatěžují životní prostředí a ohrožují naše zdraví ve výrobcích vyrobených z recyklovaného materiálu. Toxické látky, kterými se dříve ošetřovaly plastiky, někoho čekáš? Ne. Proto byly ve výrobcích zakázány. Řada z nich se ale kvůli recyklačním výjimkám může vyskytovat v různých výrobcích. Například v kobercích, stavebních materiálech, nádobí nebo dokonce i v hračkách pro děti. Celostátní pátrání po pachateli, který vykradl stovky domácností. Nejzáhadnějším faktem zůstává, že šperky a peníze zloděj nechává bez povšimnutí. Zajímá se pouze o běžné vybavení domácnosti. Mám to. Co máš? Ty plasty. Jaký plasty? Ty jedovatý toxický plasty. Jaký jedovatý toxický plasty? Ty recyklovaný plasty. A kde jsi je vzal? To úplně všude, koukej. Tohle mají všichni úplně doma. Děti si s tím hrajou, nebo v kuchyni, nebo prostě v koupelně. Chápeš to? Je to prostě úplně všude. Diváci, vážení, naši, jestli vás zajímá víc, sledujte naší kampaň Česko bez jedů. www.českobezjedů.cz